Ahoj, vítejte u mého dnešního videa a veselé Vánoce. Tohle video vychází trošku pozdě, jak už je asi zvykem, ale i tak jsem si řekla, že ho vydám, protože dárky se přece nemusí dávat jenom na Vánoce. Nicméně vám chci ukázat asi jeden z nejlepších dárků, který můžete letos na Vánoce dát, a je to sada pytlíčků na takzvaný bezobalový nákup. Takže tam jsou pytlíčky jak bavlněné, tak ze záclonoviny. A dneska si ukážeme, jak ji udělat. Budete potřebovat látku na pytlíčky, já zvolila staré bavlněné prostěradlo, nějakou šňůrku nebo bavlnku a na záclonové pytlíčky pochopitelně záclonovinu a také bavlnky, protože tyhle já šiju v ruce. Nějaké špendlíky a toť vše. Pytlíčky jsou velmi jednoduché, vlastně si jenom tady tenhle kousek látky přepulíte na půl, líc na líc, sešijete po obou dvou stranách a potom zapošijete, ale nahoře si na jedné straně nechte trochu místa nezašitého na to, abyste to mohli dvakrát zahnout. Pokud by vás zajímaly rozměry, s jakými já pracuji, tak to budete mít na blogu. Teďkom tedy okraj pytlíčku dvakrát zahneme směrem ven a přišpendlíme a potom přišijeme po spodním okraji toho přehnutí. Tím, že jste si na jedné straně nechali předtím trochu místa, tak je tam teďkom vlastně začátek a konec toho tunýlku. Po přišití si vemte šňůrku nebo nějakou stužku a zicherku a tu zicherku si přidělejte na konec té stužky nebo šňůrky a tunýlkem ji provlečte. Teď už stačí pytlík jenom převrátit a máme hotovo. Pytlík můžete stáhnout, ale pokud vám bude připadat, že byste ho chtěli zavřít ještě pevněji, aby se vám nic vevnitř nerozsypalo, tak ho můžete takto ještě obmotat a udělat tam uzlík. Chci vám ukázat ještě jednu možnost, jak udělat takový pytlík, a to, že začneme tím tunýlkem, takže si tu nejdelší stranu dvakrát přehněte a zase přišijte po spodní straně. A teď si tuhle látku po té další straně přehněte na půl, tak abyste to zahnutí měli jako kdyby směrem ven. A zašijte to po dvou stranách, které zašité nejsou a kde není ten tunýlek, a potom to zapošijte. Ale nechte nahoře u toho tunýlku prostor a celé to neproďte až nahoru, abyste ten tunýlek jako kdyby neuzavřeli. Teď už stačí si vzít jenom stužku a opět stejným způsobem jako předtím ji provléct tím tunýlkem, na konci udělat uzlík a máme hotovo. Tutoriál na záclonový pytlík vám ukazovat nebudu, protože takový už jsem dělala, a tak vám dám odkaz do popisku a tady do videa. Ale je to podobný princip, akorát to dělám v ruce a s bavlnkou, aby byl pevný a netrhal se mi. Já jsem se rozhodla tyhle pytlíčky darovat v malé kapsičce nebo taštičce, na kterou už jsem taky dělala tutoriál. Je to dost jednoduché, takže vám ho dám taky do popisku. A rozhodla jsem se tam dávat 3 záclonové pytlíky a 2 ty bavlněné. Ten tutoriál je opravdu jednoduchý, ale pokud byste se náhodou na něco takového necítili, tak můžete jenom udělat z nějaké pevnější látky malý pytlíček, do kterého potom dáte všechny ty pytlíčky na nákup, takže to vlastně můžete dělat na stejném principu jako ty samotné pytlíčky. A třeba tam něco hezkého vyšít, aby to vypadalo nějak hezčej. Jsem si jistá, že by takový dárek určitě potěšil nejenom vaše přátelé a rodinu, ale také vás samotné. Takže pokud ještě nakupujete do plastových sáčků, tak vám vřele doporučuji zkusit něco takovéhohle.
A pokud by vás zajímalo něco víc o Zero Waste, tak mi dejte vědět do komentářů, protože příští rok chystám animovanou sérii, která se bude takovému tématu věnovat. Tak si užijte svátky a já vás uvidím u mého dalšího videa. Ahoj!